Dámy a pánové, vítám vás na herním kanále Zůstaň 12. Pokud tady ještě nemáš odběr, tak ho samozřejmě dej a my se jdeme vrnout do dnešní gamesky. Dneska hrajeme zase hru Demonologist a jsem tady společně s Aaronem, videoherním kanálem. Čau, Aarone. Nazdar. Jdeme na to. Nazdar, bazar, jdeme si tady vybrat. Už jsme nějaký věcičky si nakoupili, něco, co nám pomáhá k vyhledávání duchu. Takže já si myslím, že my teďka jeden level ještě máme v tom starém baráku a potom už bychom mohli teoreticky do toho nového. OK, tak jo, tak jo, tak jo, tak jo. Jenom přijde overall prostě prdel, že jsme za celou polovinu lidem vůbec nevysvětlili, jak se to hraje. Ne, vůbec. Proč házíš tu kameru takhle na zem, kámo, co ti je? Co děláš? No tak chápeš, my filmmakers prostě nemáme respekt technice, chápeš, to stojí. To filmmakers? Jo, promiň. To se nesmí teďka říkat, že? Ne, filmmaker, kámo, je... Kluk za kamerou. Podle mě, řekl by si o sobě, Aarone, že jsi filmář? Jako jo, vzhledem k tomu, že se tím živím a režíruju věci, tak asi jo, vole. Takže jsi filmář, jo? Jakože ta definice, že mi někdo zaplatí za to, že jdu něco režírovat, tak tam je. No a jako reaguješ? Rychle rozsvítit všechny žárovky, než je všechny zasne. To je dobrý plán. Já ti říkám. Že on je prostě nerozbije, jakoby, když to uděláš fakt rychle. No nerozbije pod... No tak lžeš, kámo. Rozbil. Tak teď mi taky rozbil, no. Tady bude, ty vole. Kámo, cítím to. Náš oblíbený zadní pokoj. Nebude, vole. Hele, ale tady... Tady... Kámo, fakt tady bude. O, co to bylo? Tak to je crazy. No... Co se děje? Kámo, tak já už tam nejdu. Co vole, běž si tam sám, seru na tebe. Fakt. Co se stalo? Tam. Kámo, zase z šatu na mě bouchl. Zaznám je zařvat z těch šatů. Tak vole, nemáš provokovat, co děláš? Hele, lidi, kámo, dívejte. Neprovokuju, přišel jsem, rozbil žárovku a pak na mě bafne. Lidi, demen. Lidi, dívejte, já vám něco ukážu, dívejte se, jo. Victoria. Hustý, ne? Tady 12 profesionální odemykač pokoju. Ne asi. Kámo, nechoď k tomu, jinak se otevře ten další pokoj. Mám prdelboard. Máš prdelboard? Mám prdelboard, okay. Ale nemám žádný fingerprints. Do you wanna talk, bitch? Are you here? Kámo, všichni lžou stejně. Není tady. What's your name? Sere na mě, nechce mě odpovědět, kámo. Počkej, kámo. Are you friendly? Ty vole, neodpovídá, máš štěstí, vole, bych se posral. No já jsem si šel podívat do dílny mezi tím, ale kámo, tady prostě kámo, nic není. Nechodní, kámo, no vole, teďka se mi tady pohlila, zas židle. Já jdu nahoru. Já jdu dolů. Are you here? What's your name? Kámo, tak tady jsou otevřený dveře, ale. No já jsem tam byl. Jsi nebyl ještě nahoře, ne? Jo, nahoře, jo, už jsem to proběhl, vole. Hele, dole se vůbec nic neděje, vypadá to tu celkem přátelsky. A tady hlava jelena zpívá si, když si tu vedle hovím, jako bych znovu ožil, a holky z lepších rodin hladí mě po pároží. Promiň, kámo. Ty jsi úplně dole? Čtyři! A kde? V obýváku. What the hell? Obýváku, kámo, ten nejlepší, obraz že obýváku 4. Nejde, mi ten obraz na zdi u té televize 4 a já jdu pro... Kámo, ale počkej, normálně tady jakoby nehoří ten krb, jenom víš o tom. Cože, on hoří? Ten no tak krb zhasl, píči. Tak vole, kámo, teďka, more, má rád světlo, teplo. Co to meleš? Já ti nerozumím. Já nevím. Are you here? Tak tady lítá lahev, kámo, what's Aarone. What's your name? Kurva, to ne, vole. What's your name? Kámo, pět! Pětka! Are you here? Pětka, Aarone. No kámo, viděl jsem bílou. Já taky, vidím bílou. Teplota. Pojď ven. Kámo, televize se otáčí, to je crazy. Protože někteří útočí, vole, předtím než. Tak to je v prdeli. Fuh. Teplota... Pětku si měl, říkáš. Jo, pětku jsem měl a teplotu máme, takže ty vole, hele, já jdu zkusit. Já nemám ektoplazmu a nemám ani spirit box response. Odkládám takže tohle, pojďme, fingerprints nevíš asi, co? Ne, nenašel jsem žádný, beru si tohle. Kámo, proč jí bez tou televizí, co mu je? Nevím, proč to dělá, asi kámo je crazy. Chce uklidnit trošku, týpek. Are you here? No prej tady není, tak já nevím, vole. Can you hear me? Debil. Kámo, se s ním bavit nebudu. Ty je fakt nějaký kreten. Kámo, on tady není. Tak ho zavolej, ať přijde. No vole, halo. Vole, jako co mám dělat asi? Co? Kámo, tak teďka mi odpověděl. Děláš si co ti prdel? Je? Běž do jináčí místnosti. Proč? Protože někteří nereagují, když jsi v té místnosti, co oni. Musí být v druhý. Tak jo, tak jsem v kuchyni. Vidím ho, kámo, pojď. Kde? Mám reaction, pojď. On tam stál? Viděl jsem ho, stál tam v rohu, kámo, stál vímo, přímo vedle mě. To je debil. Takže máme ESG reakci. ESG Ghost Reaction Gin. Máme. Takže mi to vychází na Gina. Jo, taky, tak jo, bude to on bez tak, confirm, vole. Easy. Ty vole, to je crazy.
Není problém. Máme důkazu dvě prdele. Počkej, máme teďka ho vyfotit. No nice, to. Hezky. Zvládnem jak svině. Já si myslím, že já bych měl fotit. Samozřejmě, ty jsi ten filmář, ty jsi filmář, takže fotíš. Find the sitting human silhouette, takže já si vezmu ektoplazmu a correct the crucifix. Takže okay. Ty fotíš ducha, já hledám sedící týpku. Mám tu siluetu, easy. Nevím, já jdu opravit krucipisk. Je tady někde. Arone. Kde je? On udělal prostě z... On prostě, kámo, tady vyčaroval panenky. Já bych ho měl ale vyfotit, toho dementa. Tak ho vyfoť, vole, tak ho zavolej, vyfoť ho. Je tady, Arone, je tady. Mám ho, počkej, skoro jsem ho měl. Arone, vyfoť ho, prosím tě. Kámo, už jsem ho skoro měl, co mu je do píči? On jde za mnou. Já potřebuji, jde za mnou. Arone, já mám nervy. Oh, what the fuck! Mám! Já jsem se zasekl! Běž pryč, mám ho. Já jsem se zasekl, já jsem mrtvej! Arone, je to na tobě. Jsem mrtvej, kámo, já jsem se zasekl o gauč. Pojď narovnat krucipisk. Já ti budu říkat, kde jsou, jo? OK. Pojď do obýváku. A ty jsi už je našel všechny. No, jako, teďka vím o jednom. No a tady hned napravo na zdi. Dobrý. Tak jdu hledat další. Kde jsou další krucipisky? Nevím, hledám krucipisk. Kámo, žádný krucipisk nevidím. Kámo, ale vyfotit ho, to byla dobrá rakovina. Jako, sorry. Ani nahoře nejsou. Ne. Kámo, tak jako by mě hrozně mrzí, že jsem umřel, jako takhle zbytečně, ty vole, takhle na konci. WTF, jak to, že to byl někdo jiný? Kámo, tak tohle jsem jako nečekal, ale vůbec. Ale vyfotili jsme ho. Hej, co nám je? Ale my teďka můžeme do dvou nových věcí. Tak jo, tak zkusíme to. Tak já jsem nám dal nový barák. Tak let's go, to bude prdel. No ale kámo, já ti ukážu bombu, co jsem teďka koupil, jo? Počkej, jestli tak najdu. Hochu, tak tohle je jako... Kámo, jestli tady nebude nahrát. Tak to je ještě jako horší, mám pocit. Ty píčo, kámo, tak, tak ty tohle jsi úplně to je prdel. Ničeho. Hochu, tak tohle, hej, já jsem ztracený. Kámo, to nezvládnu, co ti je? Dobrý, já si beru... Hej, dobrý, kámo, budeme se okay, muset vracet, co kámo. Cože? Kámo, nemám strach. Co to má, jebe ti? Nemám strach. Kámo, nechoď s tím ke mně vůbec, mě zabiješ, vole. Já jsem koupil kladivo. Kámo, já nechci, vole. No, čum na to. Pojď, podívej se zvenku. To je přesně ten typický, vole, hororový barák. No, jako já je, přesně, je, kámo, no. Když to vidím, kámo, hororu, tak mega mi to připomíná to, mega mi to připomíná. Kámo, ale představ si, že tady v téhle ulici bydlí, že najednou přijedou dvě hovada, kámo. Jedno hovado vypadá jak Petr Mára, druhý je polonahý. Postaví tady stan jak debil, dají tady, vole, betonový zarážky, aby se sem nikdo nedostal. No ty, vole, co si jako pak o tom můžeš myslet? To je crazy. Kámo, ale ten stan? My jsme jako hodně daleko. Jako ten stan je hodně cool. Pojď se podívat, tady si může přečíst noviny, vole. Hele, já tam jdu, bráko, není problém. Kafičko tam... tady někdo zapomněl. No ty, vole, ať mi ho dá. Nemám strach, co ti je? Ty, vole, hezká koupelna. Kámo, tak tady dozadu nejdu, ty píčo. No tak to vypadá hrozně. Okay. No vole, kámo, tak to tam umřem. Neumřem. No to ti můžu říct rovno, že tam neumřem. Neumřem, v pohodě, jdeme. Arone, mám pětku. Nic neslyším, mám pětku, co ti je? Arone. Kde? Tady mám pětku, v téhle místnosti. Ta zeď, vole, tam má, tady ten stůl, kámo, je pět, nebo něco takovýho. Kámo, tady taky! No, to je... Ten gauč! Všude máš pětku, tak to je sračka, ne? To jsi byl Are ty? You here? To jsi byl ty? To jsem nebyl já. Tady něco otvírá dveře. Já jsem tu palici vůbec nebral. Arone, pojď se mnou do druhého patra. What? Kámo, ale pěkná koupelna. Fuj, kámo, já mám husinu, jak debil. To by mi nevadilo, čum. Já to jebu! On zasnul. Arone, jdeme nahoru, pojď. What's your name? Pojď nahoru. Kámo, on je hrozně rychlej, on všude něco no, dělá. No vole, zás na hovno žárovky. Kámo, demon karty, našel jsem karty! No tak to je demon, tak to je jasný. Se vždycky, jak jsou karty, je to demon. Se no tak pojďme si to ještě potom to. Dobře, tak jo, tak jo, tak jo, tak jo. No kámo, je to píčovina, nemůže to být demon, protože nám to ukázal EMF 5. No ale ten debil je určitě na pět. Kámo, já na to seru, čum co dělá. Ale se zavírá otvírá. Čum co dělá, kámo. To je prostě úplně retard. Potřebujem to na fingertips. Potřebujem fingertips. Real. Chodím tu jak pán. No ale tak jestli s tím hýbe a nejsou na tom fingertips, tak je to, vole, sračka, tak nejsou. Tak prostě nemá. No vole, teďka tady spadá pět, prostě. A je to pětka, to je kámo, a je to pětka. Tak to jdi do hajzlu, ty vole, židle, no, posraná. No co mu je? Hele, fingerprint, máme ho. Nemám za celou dobu. Máme fingerprint. Cože? OK, pojď ven každopádně, pojďme pro nový nástroje. Za náma! Kámo, já jsem ho viděl! Jdeme na něj, kámo. Počkej, já jsem si nevzal nový věci vlastně, já jsem, sorry, já jsem retardovaný. Co si mám podle tebe vzít? Ale já mám, co potřebujeme podle mě. Teploměr. Jo, beru, počkej, takže tohle nepotřebuju, nechám si ten měřák, protože ten mě hodně pomáhá. Kámo, je tady 10 stupňů, 5 stupňů, 10. Kámo, slyším ho. Je někde. Pojď do prdele. Kde?
Já hledám místa, kam se schovat. Kámo, zhasl. Tak pojď do prdele, já se bojím, kámo. Hele, painting! Painting! Maluje! On nenamaloval. Maluje. A nejde vidět na tom. Onryo. Je to Onryo, kámo. Taky mi to vyšlo. Ani to nečtu, rovnou dávám v klidu. Já si taky, kámo, protože... No, jako co nám zbývá. Tak jo, beru, je to on, kámo, easy. What the fuck? Teďka máš určitě, kdy umřel. Upload the computer data. Find the wall using the UV light, okay, and break it. Then burn the magic bag. To jdu dělat já. Jak jako to jdeš dělat, ty vole, to jsme si nedomluvili tohleto. No tak jo, dobře, já jdu natáhnout, já jdu komputrovat, když jsem ten... Ne, dobře, tak dám ti kladivo, chceš? Ne, vole, já jdu natáhnout computer data. Hele, mám komp. Já jdu hledat stěnu, co není stěna. Uploaduju data USB. Kámo, tady taky komp, ale. No, tak to, kámo, musíme udělat, že jo? Jdi za mnou. Jdu. Kámo, já mám strach, tady to je hrozný, tohoto nenávidím. Tady, kámo, my jsme tady dole ještě nebyli. Mám to, mám stěnu, máme tady, stěnu. Tady. Nemám kladivo. Rozbí, nemám, máš sledgehammer. Nemám ho, nemám. Hezky. Hezky. Ty vole. No tak jděte do prdele. Tak. Co to jako je? Kámo, mám to. Co jsme právě udělali? Mám to hodit někam do fireplaceu. Kámo, pojď tady. Mám ten čas. Zdrhej. Kolik? Jdeme ven, 8:25, máme to. Jo, to mě baví, jak tady máš prostě nové tasky, jakože ta hra fakt není nutná. Arone, jde po mně! Ty vole, kámo, ona vylezla z té televize. Kámo, spal to, ty debile! Řekl jsem to slovo. Spálil jsem to. Ty jsi to spálil? Jo. See the time of ghost then, OK. 8, kolik jsem říkal? A kolik že to bylo? 8:20 nebo 8:25. Říkal jsi 8 něco? 4:3 je tady, vole, já bych ho nesral. Tady, hele, tady, pojď. Kámo, bráním tě, kladivem. Kámo, to jdi do prdele. 8. Počkej, co je 8? Jo, tady 8. Jo, 20 si říkal. Kámo, 8. Tohle je 8:15, tohle je 8:20. Tak já nevím, jestli se má něco stát potom. Hele, tady jsou další. Tady, hodiny. Tak já jdu nahoru, jo? Kámo, je tady. Pojď dolů. Kam dolů? Kámo, jde po mně. Tak, nadechnu se večerství. Áno, ne, zdrhej! Kokote! Jdi nahoru! Běží za tebou, Arone! Já jsem se... Arone, pojď ven! Já jsem se zavřel, no, zvole, zhořel mi! Je otevřeno! Kámo, zhořel mi krucifix. Mám je? Už to tam sypu, kámo. Yes! Tak pojďme. Tak to je ono, ne? Asi jo. Kámo, tak to je crazy. Čumek, jsme špatně odhadli Easy. Toho ducha. To by bylo v prdeli. Kámo, ani neříkej. Let's go! Všechno dobře, co ti je. Kámo, hej, ale ty vole, tak tohle mi udělalo normálně radost, fakt že jo. Dobrá, dámy a pánové, natáčíme v tenhle ten moment 51 minut, teďka v tenhle moment přesně 52 minut, takže si myslím, že je tak akorát čas na toto tady ukončit. Děkuju, že jste se koukali na tohle video, pokud byste chtěli víc videí z této hry, samozřejmě i kdybyste to nechtěli, tak to uděláme, protože pro nás je to strašně zábavný, je to fakt jako zábavná hra. Merch.cz a jděte se podívat k Aronovi na kanál, máme tam další společná videjka právě z této hry. Mějte se, ahoj! Čus! Jsem na rychtě a čekám, až mi zahrajou tu skladbu mou oblíbenou. Jsem na